sebou první půlku večera. S jakými pocity jste to sledoval, to vystoupení? No, ty pocity byly výborný, protože to děláme 2 měsíce a byla to strašně hektická práce. My jsme se Zdeňkem byli za Jizerkou na jejím soustředění na Benecku. Já jsem tam pak jel ještě s rodinou za Čekankami a zkoušky tady na sále, zkoušky v hudebně a tak dále. Takže bylo to hektický, ale krásný. Tak Hodníka uvidíme poprvé v divadelní úpravě, na té se podělil pan Lindner. Jak se vám pracovalo s Jizerkou? Tak Jizerka je vždycky úžasná ve zpěvu a teď je rozpohybovat, že jo? Tak to byla zajímavá výzva, že? Protože přece jenom jsou zvyklí v řadách nebo v tom nějakém útvaru jejich pěveckým a teď já jsem se snažil, aby trošičku se rozpohybovali a to je, myslím, trošičku problém a chtělo by to víc času, ale já myslím, že výsledek bude dobrý. My se budeme určitě těšit. Já se musím zeptat, kdy přišla ta myšlenka zhudebnit básně Karla Jaromíra Erbena? No, tak ta myšlenka přišla v podstatě, když jsem učil železnici a první, co jsem zhudebnil, tak byl Erbenův Zlatý kolovrat, respektive napsal jsem 5 průvodních melodií a zjistil jsem, že jedna z nich pasuje na všechny sloky. Tak je ten Erben dokonalý ve své básnické práci, jak se říká v tom řemesle. Takže to byla úžasná zkušenost. Udělal jsem Zlatý kolovrat a potom jsem byl bohužel stále troufalejší. Že Vodníka nastudovala Jizerka, jak jsme říkali, teď už i divadelně, rozpohybovali se. Určitě by byla škoda, kdybychom je viděli jenom my tady. Tak kam s Jizerkou a s Vodníkem dál? Já určitě, protože jsem Lomničák, se budu snažit, aby se zahrál Vodník a i třeba Sněhurka v Lomnici nad Popelkou. A druhá taková cesta Vodníka by mohla vést na Lipštatské pozdní léto. To znamená do štací, které jsou nějak s mým životem spojené. První dnešní reportáž nás zavedla do kulturního centra Golf na večer s Jaroslavem Vávrou. Čas strávený ve společnosti autora i všech účinkujících utekl nečekaně rychle a na nás zůstává už jen poděkování za příjemné setkání s dobrou hudbou. Pro ty, kteří neměli možnost v pátek 28. února do kulturního centra Golf zavítat, máme jednu dobrou zprávu. Záznam celého představení budou moci zhlédnout v samostatném pořadu. Z pátečního podvečera v kulturním centru Golf se nyní přeneseme do sobotního odpoledne na Riegerově náměstí. I tady jste se mohli setkat s Vodníkem, i když ten sobotní měl poněkud lepší náladu. To
nemám brýle, to jsou oči. Jen největší optimisté předpovídali s ohledem na nevyzpytatelné počasí letošní veřejné lyžařské škole úspěšný průběh. Nicméně všechno dobře dopadlo. V posledních 5 týdnech patřila sobotní rána téměř 200 dětí stejnému rituálu. Přestože kolem nás trochu nesměle vystrkovalo růžky jaro, malí lyžaři a snowboardisté trpělivě navlékali zimní výstroj a společně se svými instruktory vyráželi do lyžařského areálu v Pasekách nad Jizerou a Příchovic. První březnovou sobotu vyjeli za sněhem naposledy. Kamera zachytila účastníky lyžařského kurzu v samotném finále. Na Rígrově náměstí už na ně netrpělivě čekali nejenom rodiče, ale také karnevalové masky. A pak už jen předat diplomy, sladkou odměnu, poděkování a zase za rok. 3, 4. Nebezpečí hor! Hor, hor, hor! Jeden mladý cestář byl a kamení tam rozpoukal, a kamení tam rozpoukal, že silnice štěpoval, a kamení tam rozpoukal, a kamení tam rozpoukal, že silnice štěpoval. V posledních dvou vysíláních jsme vás opakovaně zvali na masopustní veselí na Komenského náměstí. A tak jsme byli rádi, že mnozí z vás naše pozvání vyslyšeli a masopustní horeje se v neděli 2. března zúčastnili. A bylo úplně jedno, jestli jako samotné maškary a nebo diváci. Počasí nám přálo, mesrovka hrála a zpívala jako o život a masopustní rej mohl začít. Letošní 4. ročník masopustu byl zase o něco pestřejší než ten předchozí, vždyť světlo světa spatřilo mnoho nových masek. Ještě, že se Jitka Bažantová v roli masopustu chopila příležitosti a některé z nich důkladně představila. Nikdy v průvodu nesměl chybět laufr, kterému se také říkalo flíček. Název masky byl odvozen ze skutečnosti, že má bílý úbor posetý barevnými fleky. Laufr je mluvčím průvodu, který žádá o povolení vstupu maškar do obce. Při obchůzce laufr o domů zjišťoval, zda tam maškary dostanou něco dobrého. Dalším významnou osobou v průvodu byl vždycky masopust. Masopust býval nejdůležitější postavou v průvodu. Má na sobě pestré ostřišky látek a hlavně červenou čepici. Jeho role končí špatně, smrtí. Obvykle se nese figurína na marách vesnicí a po vynesení rozsudku bývá masopust za smuteční fanfáry pověšen na šibenici. Další obvyklou postavou byl slaměný. Slaměný, oděný převážně do slámy. Při své obchůzce chodíval samostatně po vesnici s karabáčem a vyvolával. Staré baby na hřeben a mladé na rožeň. Hospodyně po něm házely pánve a hrnce, ve kterých se přes rok vařilo maso a symbolicky je tak od masité stravy očistili. Selky škubaly slámu z jeho suknice a dávali do husího hnízda pro užitek. Vlastní průvod obcházel jednotlivá stavení. Si musel medvěd zatancovat s každou dívkou z domu. Oblíbeným zvykem medvědů bylo také povalit některou přihlížející dívku a vyválet se s ní ve sněhu. To symbolizovalo přání plodnosti. Pokud sníh o masopustu nebyl, bývali medvědi velmi smutní. Při chození obcí by si s medvědem měla zatancovat každá paní domu nebo dcera, aby se jim v hospodářství dobře vedlo. Proto nezapomeňte na kolečko s medvědem. Dalším zvířecím symbolem byla kobyla. Kobyla má symbolizovat mužnou plodivou sílu. Součástí masopustního reje bývaly obchůzky s kobylou, kdy starosta a kočí vedli kobylu a v každém domě smlouvali s hospodářem o jejím prodeji.
kobylu nikdo koupit nechtěl, ale alespoň si snídali štamprdly kořalky. Na masopustu se tančilo, zpívalo, soutěžilo a hrálo divadlo. Nechybělo ani symbolické pohřbívání basy. Basa musela umřít, protože skončil masopust. Zažili jsme s ní hezké a veselé chvilky a taky hodně veselé. Rozdávala se nám po kouscích a teď už zbývá jen ten poslední. V její společnosti jsme se hodně smáli, zpívali, a to i falešně. Někdy jsme se haštyřili a o politice dohadovali. Teď na 40 dní až do Velikonoc čeká nás konec tanečních i hudebních veselic. Podělím se s vámi s posledním kouskem z této basy a pak ji musíme pohřbít. Je prázdná. Ke správnému masopustu patří také masopustní průvod. Ten nechyběl nejenom závěru masopustního veselí v neděli, ale ani v předchozím týdnu, kdy masopustem žily semelské školy a školky. My jsme s Kamerou navštívili masopustní přípravy ve Valdorfské základní škole v Semilech. Teďkon důležitý úkol. Musíte najít všech pět říší a vypořádat se s jejich zkouškami. Jedině tím zlomíte kouzlo čarodějů a bytosti budou opět strážit poklad a možná se vám podaří poklad i nalézt. Zde právě zachránili děti sen míry, zemi, ve které se sní a je v ní stále mír a stromy v ní zpívají. Pomocí kouzelného prášku, které získali od sedmi říší, mezi nimi byly divoženky, klaunové, ale taky příšery a černokněžníci, dokázali splnit tolik těžkých, náročných úkolů, že znovu získali pravý kouzelný prášek, který všechny bytosti vysvobodil. A proto si myslíme, že toto je největší událost dnešního dne a možná i dnešního roku. Nejíš maso, nebo a možná nejíš vůbec? Já nevím. Ne, to je půst, ale ne maso. Tak prostě... Co je teda ale na maso půst, co strašně žere? Nejdeže, ty se najíš, hodně se najíš. A pak je maso půst a pak do Velikonoc nejíš, protože máš ten půst, tak. Jo, to je možný. Do Velikonoc nesmíš jíst, nejíš se na maso půst a je velká slavnost a slavíš to maso. Strašně jíš. Ten den strašně jíš a pak už nesmíš jíst, pak máš ten půst a pak až na Velikonoce zase můžeš jíst pořádně. Hodně masa. Ne, po Velikonoci. Po Velikonoci. Na Velikonoci. Hodně masa. Ne, prostě od téhle chvíle. Až do Velikonoc nesmíš jíst. Historický kontext masopustu je ten,
že ode dne, ne, od úterý přestáváme jíst své kamarády, a to je zvířátka. Protože oni patří na tuto planetu stejně jako my. A protože masopust je půst, tak se vzdáme všeho, co by mohlo škodit nám nebo celé planetě. To je princip celého masopustu. Přestože se vám ve vysílání pokaždé snažíme ukázat to nejzajímavější, co týden přinesl, zůstane vždy nějaký materiál, jak se říká, v kameře. Bylo tomu tak i v případě koncertu žáků Základní umělecké školy v Semilech. V minulém vysílání jste měli možnost zhlédnout vystoupení klarinetisty Matěje Ryba. Dnes si poslechneme kytaristu Matěje Myslivce. A věřte, že ke koncertu se v dalších vysíláních určitě ještě vrátíme. A než se Matěj Myslivec připraví, máme čas na krátké pozvánky. Ta první patří výstavě o půl tisíciletí trvající historii Jednoty bratrské. Vernisáž výstavy se uskuteční netradičně již v pondělí 10. března ve výstavní síni Semilského muzea. I druhá dnešní pozvánka nás zavede do muzea a Pojzerské galerie Semily, kde v pátek 14. března proběhne vernisáž výstavy výtvarníka Jiřího Surůvky. Výstava s názvem Rally Ostrava Semily odstartuje za přítomnosti autora v 17 hodin. Těšíme se na vás a přejeme vám hezký týden. Thank you.